Areál bývalých frenštátských kasáren už po druhé přivítal fanoušky rychlých aut, motorek a adrenalinových zážitků. Pořadatelé, kterými jsou město Frenštát a parta drifterů Furt Bokem, připravili hned několik novinek. První novinkou je obrovské zvětšení areálu. Teď jsme zvětšili 4x celý areál. Zanesli jsme tam i spoustu budov, které tady jsou v našich kasárnách. Ten program se zvětšil zhruba od 300-400%. Těch zážitků je tu spousta. A myslím si, že návštěvníci nejsou schopni ani za celý den obejít všechny ty zážitky. Na hlavním pódiu během dne probíhaly rozhovory s osobnostmi motorsportu. Mezi nimi nechyběl Aleš Loprajs, který do areálu přivezl nejen svých 5 dakarských kamionů. Mám tady své osobní auto. Mé historicky oblíbené GTR milované, které tady místní kluci mají hrozně rádi a mám tady svého tréninkového Kenema. Já mám rád všechno, co voní benzínem nebo naftou a spálenýma gumama. Sám jsem blázen do všech možných aut, do sportovních, do bugin a i do těch kamionů, takže já jsem rád, že je to ve Frenštátě zase a ještě větší než loni, že lidi z toho mají radost a ta účast vypadá velmi dobře. Také letos patřilo k vyhledávaným aktivitám svezení v drift taxi. Návštěvníky od tohoto zážitku neodradili ani vysoké teploty, které během dne panovaly. No, jako když vidíte, jak vystupují, tak to snaží dobře. Jako podmínky jsou celkem fajn, akorát je pak brutálně vedro. Jo, to vidíte, jak jsem prostě spocený úplně mokrý. V těch autech asi nevím, kolem 50-60 stupňů. Řada lidí se na festival vypravila poprvé, jako například Adam z prostřední Bečvy nebo Veronika z Jablonného nad Orlicí. Loni jsme tu nebyli, jsme tu poprvé, kvůli malého hlavně má na strašně autička. Líbí se mi jak drifty, chtěla bych si zažít i jízdu v drifťáku, ještě jsem to teda nezažila. Celkově i jako Dakar, motorsport sleduju a formula a takové věci, takže prostě tu lásku k autům mám, takže jsem se přijela podívat i na tady tu akci. Je to tady úžasný a hlavně ten areál je strašně obrovský, což jsme vůbec nečekali, že ten areál bude takhle velký. Kdo zrovna nesledoval program v hlavní aréně, mohl se podívat do skateparku, zahrát si basket, zavítat do tuningové či dakarské zóny, občerstvit se nebo využít některou z aktivit pro děti. Na nový školní rok připravilo Frenštátské centrum volného času Astra řadu novinek. Patří mezi ně například nový povrch podlahy v tanečním sále. Podařilo se udělat nebo zrenovovat podlahu, která už byla stará, nevyhovující, byla nebezpečná. Takže konečně máme ucelený celek, kdy po celém tanečním sále se dá tančit na jednom povrchu, který je zpevněný a krásně PVCčkem vypodložený. S úpravou pozemků kolem budovy a na táborových základnách pomůže zase zahradní traktůrek. A jsme nesmírně šťastní, že tu sekačku máme, protože díky tomu, že to pravidelně udržujeme, tak ten trávník vypadá jinak a velmi zajímavým způsobem, jako kdyby koresponduje s tím, co Astře jde, a to je především kvalita, inspirace a otevřenost. Největší novinky letos zaznamenala nabídka kroužků. Děti i dospělí si tentokrát mohou vybírat z celkem 90 různých aktivit. Co bych chtěl zmínit z novinek pro letošní školní rok, je například programování Arduino, což je takový technický kroužek. Poté je to kroužek, který jsme nazvali přijímačky z matematiky levou zadní, což znamená, tady zbystří všichni žáci 9. ročníků, kteří se připravují na střední školy s maturitou, protože přesně pro ně je tento kroužek určený. Nově se můžete přihlásit také na otevřené lekce Fire Show a UV Show, nebo si přijít zaskákat přes švihadlo. Veškeré přihlášky a registrace probíhá online. Není potřeba tisknout přihlášky, podepisovat a nosit nám je zpátky do Astry. To přihlašování je tedy spuštěno od 5. září a je nutné, aby si rodiče zařídili klientský účet. Frenštát pod Radhoštěm intenzivně pracuje na přípravě obnovy stávajících sportovišť na území města. Všichni víme, v jakém stavu ty sportoviště bohužel jsou, dlouho se s nima nepracovalo a bez dotace my nejsme schopni to zafinancovat. Třeba to hřiště, co mám teď tady za sebou na ulici Dolní, tak to je hřiště, které jehož rekonstrukce bude stát cirka 2,5 až 3 miliony korun a to by možná bylo financovatelné z rozpočtu města, ale my raději ty naše peníze necháváme na to, aby jsme měli na tu správu a údržbu těch sportovišť. Kromě ulice Dolní jsou v plánu rekonstrukce hřiště na základní škole Záhuní, Tyršova a u Astry.
Na dvě akce má již radnice přislíbené dotace. Díky navýšené alokaci prostředků město doufá, že se nakonec dostane i na ty ostatní. Sportoviště všechny budou přístupné bezplatně, tak to jsme se domluvili s poskytovatelem dotace. Jediné sportoviště, které bude za úplatu, tak to bude, až to proběhne, rekonstrukce zimního stadionu, protože všichni víme, že je nefunkční, že tam došlo k havárii, že ty trubky nefungují, které tam byly umístěné. Dneska už máme vymyšlený nový systém, který bychom chtěli v průběhu září položit, otestovat, vyzkoušet, a zároveň už máme i projekt na rozšíření toho sportoviště na celoroční užití, včetně zázemí pro děti. Celkově se jedná o plánovanou investici ve výši 50 až 70 milionů korun. Pokud vše půjde dobře, měly by se první stavební práce rozběhnout v první polovině příštího roku. Všechny hřiště jsou oplocené, dokonce i tady to hřiště, které mám teď za sebou na ulici Dolní, bude taky oplocené a budou tam provozní hodiny. A to je kvůli toho, abychom zajistili pořádek na tom hřišti, aby nebylo zničeno. Přednes, když ty hřiště jsme nechali otevřené, tak pamtrek umístěný na základní škole Záhoní je zničený. Ono ve své podstatě všechno, co necháte volně přístupné, bude zničeno. Určitě ty hřiště budou kontrolované i kamerovým systémem, protože my budeme vázáni pětiletou udržitelností a jakákoliv škoda vznikne, tak my to budeme uplatňovat na pojišťovně. O správu sportovišť se budou starat technické služby spolu s jednotlivými školami. Letní prázdniny jsou pro řadu škol příležitostí, kdy mohou pracovat na různých opravách. Ve frenštátské Zušce se pustili do malování a obnovy pódia v koncertním sále. Naše pódium vlastně bylo v tomto stavu od přestavby školy a doznali jsme, že tam jsou takové trošku už vrzající zvuky, když v nějakých místech se po pódiu kráčí, tak jsme se rozhodli vlastně to pódium celé předělat a zároveň ho rozšířit na obou bocích. V těchto dnech vzniká také druhé číslo školního zpravodaje, který vyjde na začátku září. Škola se opět zapojí do několika projektů, které se v premiéře osvědčily už v minulém roce. Prvním z nich je potravinová sbírka. Pevně věříme, že letos budou dárci, rodiče a veřejnost štědřejší. Loni jsme vybrali 19 kilo potravin a letos tedy doufám, že tuhletu částku nebo tuhletu hmotnost překonáme v množství. A druhým projektem, který nás letos čeká, je Darujme kroužky dětem, což je způsob, jak můžou sociálně slabé rodiny získat příspěvek na školné u nás. A lze získat až 1500 korun na jedno dítě. A je potřeba myslet na termín, který je 17. září, kdy se spouští tento projekt. V závěru uplynulého školního roku se škole podařilo dostat mezi 17 úspěšných žadatelů z celé republiky v projektu nadace manželů Komárkových Piana do škol. Díky němu by v Zušce rádi žákům pořídili nové pianino. A bude to pianino v hodnotě 339 tisíc korun. Ten projekt celý je vymyšlený tak, že škola si musí půlku na tuto částku získat a my tedy musíme získat fundraisingem, to znamená z peněz dárců, kde můžeme i nějakou částku přispět my, zhruba 139,5 tisíce. Takže už začíná čas, už máme na webových stránkách veškeré informace a pokud nyní někdo zareaguje, chtěl by nám pomoct tomu novému pianinu, tak budeme velmi rádi. Od září se rozběhnou také lekce pro veřejnost. Chybět nebudou večerní a dopolední výtvarné kurzy, kurz fotografie nebo kurz improvizace. Všechny informace o připravovaných akcích najdete na webových stránkách či sociálních sítích školy.